sedíš v prilážení, ty kupuješ vlačíčku. Tato. To si děláš ze mě srandu. Co je? To je tohle. Co je? Tohle je. Tohle je. A co se ti nelíbí? Je, ten je super. A je praktický? Tak je lehkej. Ten je boží. A co je radu? Pak ho zapojíme, jo? To jako myslíte vážně. Jo, pak ho zapojíme. Máš simku, trubku? No, potom. Hele, pak ho zapojíme. Tak to myslíš vážně. Jo, ten je hezký, mě se líbí. Hezký? A nerozbije se tak ti. Tak si ho vem. Můžu, jo? Jo.